Čau lidi, vítejte u dalšího Funny Moments po delší době a jsem tady s Máťou. Čus. No a my bychom vám chtěli popřát veselé Vánoce. Veselé Vánoce. A samozřejmě těm, co se líbí naše videa, tak přejeme, ať najdete pod stromečkem to, co jste přáli. Takže dneska máme, pověz nám, Maťo, co máme dneska v plánu. Tak, nejdřív jdeme na letiště v Los Santos. Tam si vezmeme něco, s čím můžeme doletět na letiště v tom, na vesnici. A pak tam odsaď něco už vymyslíme, něco nejspíš s Cargo Bobem, takže si budeme... Ano, pokud byste nevěděli, tak Cargo Bob je taková ta velká tlustá helikoptéra, která může zaháknout nějaké vozidlo a můžete se s ním lítat a je to strašná sranda. Je, to máme štěstí. To je zrovna jedna z nejrychlejších helikoptér ve hře, což se nám velmi hodí, že jo? Jo. Je, tady je i Cargo Bob! Sarkson! Hou, tak to máme štěstí jak hovno! Tak mě čapni rovnou. Myslíš, že čapnu i tvojí motorku? Jo. Tak to jsme nevěděli, my jsme si mysleli, že Cargo Boba najdeme jenom v těch vesnických. Hej, a zkusíme to, co jsem říkal před tím, jak jsme dělali ty mise, když se na to nenatáčelo. Že dáme jo. Motorku na tu. Tak to řekni, ty to řekni. No, jenom nás tě zákl za pisk. Že dáme motorku na trak a... Nebo prostě na no, na takový to... No, takový to auto, co má prostě... Takový ten kufr prostě. Kde jsi, vole? Hej, tak zavolej svoje auto. A já ti mezi tím zničím motorku. Já nemůžu, ne. Počkej. Já zničím ti, Počkej, tak já nesednu k tobě do tlusto Boba a... Jak letí. A odsaď to, a tam teď to... Kavíš. Au! A od tam a z toho kaxna. A vezmeme moji motorku a rovnou a nebudu jakoby na té motorce. Co je? Píče, ty jsi parkýř. Dělej! Dělej, jeď pro moji motorku, Vokasi. Otoč se. Co? Otoč se pro mojí motorku, vole. Ale proč pro motorku, vole? Hele, mám nápad, jo? My jsme to dřív dělali, teda my jsme to včera dělali s autem, a s autem to jde úplně v pohodě. S motorkou to očividně nejde, tak je už je... Je to s motorkou, ne, jenom když není, to jsem já taková koní držka. Počkej, tak ji hodím do vody, jo? Ne! Proč ne? Losa si! Ty stejně nepotřebuješ. Potřebuju. Dělej, vem ji. Ty bez ní nemůžeš žít. Drž hubu, to se nepatří. To se nepatří. Strange Edition. Hej, kurva, ty jsi tak neschopnej. No, ale to tvoje motorka je tak malá, vole, jako tvoje péro. Myslíš tvoje? Ne tvoje. Já ti zaparkuju, vole, k tomu háku. Ohni, kurva! To je... Jo, ale teď se musíš vrátit pro mě. Ty jsi debil. Proč jsi odkázal ty mentál? Dělej, kurva.
Jeď, jeď, jeď! Tak. A kam teď, dej waypoint a dej pokyny. A teď jdeme vypustit do oceánu. Ne. Někam na vesnici, že jo? A no, proč? No tam najdeme nějaký ten trak s tím vole vzadu a pak to vypustíme na Maze Bank. Jo, už to chápu. Ale to budem, ta motorka podle mě vypadne. No když tím budeš houpat, vole. Myslíš takhle? Já si dám first person. Já ne. Oh! Hej, počkej, si... Proč nemůžu jít k tobě dovnitř? Protože se nepatříš. Ale mě tady umrznou, vole, pisky. No tak proč do salámu? Koní guláš. Maražené koní pisky. Dělej, dojď ho. Já ho vidím, já furt nestratím ho normálně. Takový teamwork, to se mi líbí. Furt to vidím. A ještě tady napravo je, tady napravo. Kde? No vedle na silnici, jdi napravo, vedle tebe kurva, jsi slepej. Zatoč doprava ty kokote! Tak, a tamhle na té silnici bys ho měl vidět. Ještě doprava, ještě doprava, ještě doprava. Tady? No a tady teď pojede. Jak na něj mířil to zbraní? Počkej, já musím vyjednat z toho auta, vole, aby nevyrečelo. Tak musím zavolat Lejšovi, po mně nešla policie. Měl u sebe 24 doláčů. Tak ničemu, počkej, tak já vezmu tu motošku. A teď to je za plán. Vezmeme si tu motorku. Dáme ji do háčovýho vozidla. A pojedeme. Teď už jsem jí měl, kurva, to je sračka. Mám jí. Hej, ona se mnou chce prát, počkej, já jí musím dokopat. To je holka. Já jí musím dokopat. Jak vystřelil, a už je pryč. Hej, a myslíš, že se tam bude vejít? Jo, dělej, hoď to tam. Počkej, tak já tak... musím zaparkovat. Tak hej, odejď, ať můžu vykapnout, odejď trošku dál. Dobrá, to je palo, co jsi. Dík. To je traktor. Kdybych etečnul ten traktor, tak bych se smál. Hej, on se... O, on po mě chce střílet, vole. Ty vole, takhle farmář, řekl bys, že farmář má u sebe zbraň. Ne, ale kurva, nechce mě být policajti. Hej, Idiot. Hej, jeden trak a hoří. Pojď ve mně v obcatu. No tak se nám to trošku nepovedlo, ale to se přesně... Počkej, já zkusím za Mors Mutual. Ale docela se mi z něj kouří, ty vole. U Osanče, v Rosančeze, ale potřebuju se zbavit policie. Tak já tě odvezu. Hej, já tak nejezdí, tak jsi škrok, kokot, strašný kokot, hlupej, vole. Co aby... děláš, kurva? Já volám Sančeze! Ty jsi tak hloupý, prostě ten zabil! Já jsem tě nezabil, co lžeš? Já zabil. Kecák zase, vole. Už jsem na letišti, už za tebou přijedu kargošem. Oh, tak to byl dobrý, hej, že jo? Já jsem to neviděl. No, já vím, ale že to viděl. A další, vole. Oh, tak to bylo dobrý. Jsem na letu. Já dřív. Hej! Co do lísku? Hele, tady kámoš. Károš. Do prdele. Hej, on mě přelel, vole, sumo zasranej. Já jdu najít to auto. Mám ho rovnou z první, takhle hned. To je dobrý. Ale Lula ne, nech toho, přestaň mě takhle. Vystup. Kurva.
Trošku jsem failnul. Jak ti ujíždí pupík? Jeho pick-up normálně zajízdí, vole, ten se posere z toho. Dělej, vem ho, vole. Asi ne, s tím jemu skillama. Tak já ho zabiju. Dobrý, už je po něm. Jo, chudák. A teď slez z motorky, ano. Ty trošku odjet s tím autíčkem, ať mám velký prostor. A počkej, zase... já musím vytáhnout. Odjet, protože po mně jde policie. To je hardcore jak hovno. Tak to hovno je asi hodně hardcore. Mám ho. Tak počkej, ještě po mně jde půjdu ty hovada hnusnou. Švestky blbý. Za chvilku už se ztratím. Jo, jsem se určitě bude vejít, tohle má větší kufr než... Ale musí jít na rovinu, někde, víš co, jakože... No, no. Já musím hlavně ujít, je, vole, protože po mně jdou policajti. Hele, Vlátěk. Chocho. Už po mně nejdu, už můžeš. A stůj. Doufám, že to dám ty vole. Jestli to dám, tak jsem strašný pán, protože kámo, to je tak nejtěžší ovládat helikoptéru. Ještě takhle tlustou. Jo no. Sumo. Jeli to dáš. A takže bys na tebe najel. Jo no, to bys taky mohl. Ach, ale počkej, já musím někde zastavit, tak tady počkej. Tady zastavím. Tak já pod tebe najedu. Musíš trošku víc do leva. To dáš. Kurva. No, ne, ještě ne. Počkej, já po tebe nejedu. Stůj. Co to zase děláš? Sakra. I to na to serem, vole, už. Ne. Tak já volám znovu Mars, vím, čo? Hej, protože mi někdo umřel. Nebo ne? Ne, ještě ne. A jeden. Idiote, pust mě! Pust mě! Pust mě, já jsem si zavolal Sančeze! Ty hlupáku, hloupej! A jedem. No tak nejedem. Cože, jak to? Ale ne, to se ulomilo, vole. No tak, vole, je čas na sebevraždu. Proč, ne? Jak to, že se to ulomilo, co to je za hlavadinu? Nevím, on se to odpojilo sama prostě, já se nic neudělal. Sem, pojď. Já už tady mám Sáňu. Mně z toho normálně padají, vole, jiskry. Dělej, vraťce. Ou, oh, jejda. To jsem nechtěl. Tak já, tam... já tady čekám už rovnou se setupem. Já mám nápad. Já to udělám sám, vole, ale ty pro mě pak přijedeš jenom. Jo, ne, prostě tam věč s tím Sanchezem do toho kufru. No, nějak se pokusím, vole. A já teď jenom seženu cargo buba. Nebo aspoň nějakou helikopteru, abych se mohl stavit na jiné letiště. Ale tady byla předchozí helikoptera. Jo, tady je. Nějaký hovno, vole. Jo, to je Kuban. To je nejlevnější letadlo, který můžeš v GTAčku sehnat. Se tomu nedivím. A ani se neděli, do něj nedá nastoupit, tak to je fakt šítka. Halo, kurva, to je sračka. Tak, jak to chceš.
Čekám, že si ho odboh. Ne. Na odboh. Já slyšel ten výbuch. Ty jsi to slyšel na takovou dálku, jo? Panečku. Ne, já chci najít Kedy. Tak tam... najdi, tak najdi Kedy a pak pojedeme hezky s ní. Sady. Takže já se starám o Kargoše a ty se staráš o Kedyšu. Kedinu. Kedy, to je takový to malý hovno. Na golf. No, takový to golfový autíčko. Jo. Ty musí mít ke Clubhouse, protože tam je dost často. Takže teď máme v plánu ukrást Cargobob. Znova, poté... už tak po šestý. No, protože tady Matěj je neschopnej, no. Já si tady... Proger, to je takový hovno. Myslíš ta rychlá ta? No. Jenže já se vezmu letadlo, protože chci být trošku, vole, víc jakože cool, chápeš? Rychlá helisoptéra. Takže teď si vezmeme Cargobob. Vezmeme na Cargobob Kedy, co nejde Máťa. Já jsem takový čurák, zase jsem vystoupil, vole. A potom pojedeme na Maze Bank. Já, vole, opustím Cargobob a pojedeme. Asi jedeme z Kedy dolů. Ježiš, to je tak nechutně pomalý letadlo, že si mi z toho se srát. Je to takový to hovno, vole, kterým jedeš v Prison Breaku. To je bugina, to nechci. Já chci Kedy, vole. Tady, mám ho! Tak jeď, sraz. I se střechou, jo! Hovno! Sraz kde, vole, já nikam nedojedu. No tak tady, vole. Hej, bude tričky, to je nad oceánem, teda nad tím Sea, Alamo Sea. Co je Alamo Sea? To je takový to velký moře, tady. To je jezero, nebo já nevím, co to je. We are mama way. Wimbawe. Držu a přistávám se soustředit, vole. Aha, takže tady bude asi velký hovno, koukám. Ano, je tady velký hovno. Tak jedem zase. A nebo asi ne, no. Takže konečně jsme se dočkali. Přijel jsem to asi třikrát, vole, tam a zpátky, jak největší idiot. A konečně, láska je tady. Hej, jsi na nějaký přístupní plošině? No... No tak jeď, vole. Jo, už jsem. Ty musíš pracovat, ne já. Už jsem. Takový... Hej, ty vole, oh! To klozelo jak bobek. Jak govno. Gavno, suka. Doufám, že nedostanu hvězdičky za to, co jsem teď provedl. No jasný, vole. No jasně, že jo. Tak dlej, vole, pojď mi helšnout. Já tady čekám. Na to, až mě vyzvedneš. Ty vole, vlak. Už jedu! Čum na mě. Já jsem ti mít to, tyjo. Tak mě čapni. První, no tak nic. Ty debile, jsem... bacha! Co, idiote? Dělej, čapni mě. Hej, tak ty tam najedeš, jo? Já ne, já, protože já to neumím. Jeď! Víš, jak je to těžký s touhle... Mrtkou. Jeď! Jo, pěkný! Jo! Jo! A jedem. Jdi, o to je, zvedni to!
Viděl jsi to? Co to je? Hej, slyšíš to? A teď stůj, vole. Konečně už neslyším ten zvuk, ty vole, slyšel jsem měl sračku normálně. Já vyletím trošku nahoru. Hej, doufám, že ta helikoptera nespadne na tebe, vole, to bych se asi posral. Tak já jdu trošku. Já jdu trošku vedle. Už! Jí, čo? Čumek padá, Lulísek? Ty vole, ten pár rychlostí jak hovno. Bum! Teď! Hustý. Jo, přistaň. Já chci přistat bezpečně, vole. My už tady driftím. Ty vole, pozor, neprskouknu gumy, vole. Čau, Lulíku. Čus. Už jedu, už to vrčí, vole. Hej, já udělám backflip. Jakmile budeme padat. No už by si měl... Zpomal! Jo! Ty debil. Jsem tady, vole. Ale mám málo životu, ale to je jedno, vole. Sněh cípnu. Hele, vylez nahoru. Hej, jak jo, kámo, vole, jsi připravený. Ale jdi jako co nejdál a pak se jako rozjeď, chápeš? Počkej, já se zkontroluji, jestli tohle to natáčím, protože to bude velký moment, vole. Tohle se tak nevidí normálně, chápeš? Tak můžeš, vole, jeď. 3, 2, 8, 9. Ou, oh, ahoj, Akbar. Dělí beko, vole, beko. Pozdě, už ne. Tak jsi debil? To prdele, strom. Hej, počkej, musím něco udělat. Počkej. Ne. Hej, pojď si teď dát válku, vole. Takže my se s vámi loučíme, doufám, že se vám naše video líbilo. Určitě budou ještě další funny moments a možná uděláme i pokračování toho skeče, jestli si pamatujete. A to je konec. Já jsem věděl, že to uděláš, jsi ještě nula, hrozná nula. A jste jsem vyhrál. Ne, nevyhrál, protože jsi se vzdal.